Ahoj, já jsem Bicoš a tady to je další video, odpovídám na komentáře od fanoušku. Tohle je stejný díl, mám to od kamaráda Tondy a mám tady zase nějakých pár komentářů. Jdeme na to. Takže tvých pět nejlepších kamarádů. Tak si to ty, Luboš. Je to malá Áďa. Tady kamarádu ani nemá. Hej, to bylo prostý. Ale upřímný. Hej. Koho ještě? Jura. Já jsem přemýšlel, jestli Jura nebo Sunej, ale spíš toho Juru, no, když byl se mnou na pokoj. Oh. Tvá nejlepší chlastačka. Hele, 18. kterou si pamatuju, tak bylo to, když jsme vysílali spolu na Badu. A tu, co si nepamatuju, tak byly moje narozky. 18. Tvá nejlepší oslava narozenin. To 18. A moc si toho fakt nepamatuju. A hlavně ty tvoje ráno chození ven a zpátky. Na to si pamatuju do dne. To tě baví víc. Malířina nebo pomocný kuchař? Hele, skrz toho, že malířinu jsem pomocního kuchaře jsem dochodil plus bez toho půl roku. Skoro celýho. A malíře jsem tam byl 2 měsíce. A jediný, co jsem teď stihnul oškrávat zeď, tak 100% není malíř. Proto pomocný kuchař mě fakt nebaví. A protože máš kuchařku doma? Až k tomu mám kuchařku doma. A prosím, já řekla to ona, jo, protože nejde jako, že jsem jo, si tam... Jo, protože to říkáš furt ty. Nechcete jít na to video oba? To by možná bylo lepší. A jak dlouho budeš... A poslední otázka, jak dlouho budeš studovat? Jestli skončí tady ten covid a někdy dodělám v klidu toho malíře, tak tím končím. Maximálně půjdu na nástavbu, abych mohl dělat vychovatelem na intro ve strojní sony. To max, ale malíř je definitivní. To ti chci vidět. Já taky. Když ti nejde čeština. Ale prosím, a to by se vyřešilo líp. Budu hýdat děti! A co potřebuju češtinu? Ne, nebudu mluvit anglicky nebo německy. To je to nástavba. No, z nás. To je jako maturita. Ale to zvládnu. Poloviční. No, poloviční, to zvládnu. Nepotřebuješ tam jazyk. Mám němčinu, zase. Angličtina. Nemám. No nic, doufám, že se vám tady to video líbilo. Není určitě dlouhý, ale to vůbec nevadí. Jako tvůj penis. Já myslím, že takovýhle videa vám ani nevadí. Když jsou krátké, aspoň sdílnete rychlejš a máte pokoj. Dejte like, napište do komentářů, jestli se vám líbí tady ta série. Sdílejte to na Facebooku, dejte odběr, klikněte ten zvoneček a čau.